Čučí na ty šutry, jak kdyby na někoho něco zajímá. Tak pod nohy, ne? Co je na nás zajímavé? Tady pečuju ten let. Tela, já mě ledové. Ne, to je večí. Jako třeba minulý víkend jsem měla obě děti, vařila se. A krmí tu, vaří týdlo, všecko, já dělám kompletně jako matka. Servis. A co jsi dělala? A už jsi rozkojil. Jako teď jsem dělal to samý, žena. No tak. A už jsi rozkojil. Jaký pak nový zážitek? Se to naučí. Starý zážitek. Mě to nahrává. Počkej, máš tebe? No jo, kluci běží. No, já nevím. Jsme v konci, jdeme zpátky. Uvaže. Právě, aby to regenerovalo zvuky. Tak to je jediné, když tam dlouho papilu, někdo to nemůže. Není to ten čaj, co jsem slibovala. Ten uvařím večer. Z toho udělej kalendář. Ano. Klidně. Myslím, že by to nějak chytně okomentoval. Jo, že by to nerozuměl. No spolehlivě. No pocud budou ty holky. Natáčíš náčelník. Ha ha ha.